Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího dílu herního světa a dneska to tedy bude druhá polovina E3. Přiznám se, že to bude tedy druhá polovina E3, ale bez Nintendo. Nintendo teprve bude dneska. Každopádně Nintendo, ne že by mě nějak úplně nezajímalo, ale mám k němu zkrátka nejdále. OK, to znamená dneska to bude druhá polovina E3, ale bude to tedy pouze Ubisoft a hlavně Sony. Jo, to znamená, koho by zajímalo Nintendo, tak o tom tady dneska bohužel nic neřeknu, protože ještě teprve před námi, já se na něho sice podívám, ale jak říkám, k tomu bych asi až tak moc něco vyprávět asi nemohl, nebo nevím. Tak jo, hele, nebudu zdržovat, vezmeme se na to, koho zajímá ta první polovina, kde byly vlastně EA Sports a Bethesda. A ještě něco tam bylo, že ano? EA Sports, Bethesda, ještě něco. No zkrátka, první polovina E3, tak se podívejte na předešlé video herního světa, kde si můžete právě poslechnout něco Assassin's Creed, o novým metru, který vypadá luxusně, a o největší pecce, která zřejmě na E3 byla. Nebo možná druhé, teda největší pecce. Teď se tedy vrhneme na tu druhou část. Začneme samozřejmě Ubisoftem, který byl včera v noci jako první, nebo to bylo večer, kolem 10. hodině to začalo, pokud se nepletu. A jako první tam byl teda Mario plus Rabbids, myslím, jmenovalo se to Kingdom Battle. A co k tomu říci, teda na to, že přímo Ubisoft začal zrovna tady tímhle, hele, jako proč ne, hlavně ta bylo strašně vtipný, no, svým způsobem na jednu stranu roztopil, na druhou stranu trošku trapný to představení toho Ubisoftu, jo, abyste chápali, tak ono každý rok ten Ubisoft je na takové té hranici toho, že je to jakž tak vtipný a jakž tak spíš už trapný, ale spíš jde asi o to, že kdo neví, tak Ubisoft jako značka, jako herní značka nebo firma, jako nemá jak kdyby úplně nejlepší jméno mezi ostatními. A Ubisoft je vždycky krásný prostě terč pro všechny ostatní a z Ubisoftu si nejenom většina herních recenzentů, ale i hráčů a prostě tak celkově tady ta komunita herní dělá právě prostě z Ubisoftu největší srandu. Asi dneska nebudeme rozebírat a řešit, jestli právem nebo ne, ale jenom chci říci, že Ubisoft to má poměrně hodně těžký, protože aby uspěla hra od Ubisoftu, tak musí být buď zatraceně dobrá, anebo prostě něčím opravdu výjimečná. Protože jakmile hra od Ubisoftu je průměrná, tak ji prostě lidé a i recenzenti nebo někteří recenzenti semelou, protože řeknou, a Ubisoft ti nic nedodělávají, sami vole placení navíc a takovýhle věci. Jak říkám, jo, je na každým z vás, kdo si řekne, jako co je na tom pravdy a co ne. Osobně si myslím, že pravda je někde uprostřed, ale takový život. Takže první, co tam bylo ukázáno, teda bylo Mario plus Rabbids, Kingdom Battle, což vypadá teda velice zajímavě. Přiznám se, že na první pohled jako strašně dětský, samozřejmě blbina pro děti, ale pokud jste na to koukali a viděli jste u Maria nejenom tu část, jak tam pochoduje s těma králíkama pochcanýma, nebo co to je, ale i tu část třeba, kde bojovali, jo? Tak jako taková RPG strategie, hele, jako, proč ne, osobně si myslím, že kdyby to vyšlo třeba na PlayStation, tak bych si to možná i zahrál, jo? Ale tam si nejsem jistý teda, jestli to vůbec vyjde, se přiznám, na jaký platformy to bude nebo nebude, ale nevypadalo to úplně špatně. Co ale bylo potom vtipný, tak strašně moc lidí se těšilo na další ukázku Assassin's Creed Origin. Protože první ukázka, která právě byla v první části E3, tak já jsem o tom mluvil v minulém videu, ale kdybych to měl v rychlosti zrekapitulovat, tak jako byla dobrá, ale ne úplně všechny nadchla. A strašně moc lidí se těšilo, že teprve teďka u Ubisoftu bude ta ukázka pořádná, gameplay nějaký brutální. No a přišel tam borec, vlastně hlavní vývojář, byla pouze ukázka opět krajiny, a nazdar. Žádný gameplay, zkrátka nic. Což ale na jednu stranu jako je pochopitelný, jo. Gameplay ukázali zkrátka. Předešli jako části a nic víc asi už ukazovat nechtěli, ale po konci E3 teda, pokud se nepletu, tak byla jako přímo nějaká ukázka, že si lidé mohli zahrát nějakou část jako dema. A vím, že už teďka na YouTube jsou právě nějaké půlhodinové ukázky, nevím z jaké části, ale jako Assassina bude asi nejvíce ukázek, prostě z celé E3 bude asi nejvíce Assassina, protože právě bylo hratelné demo, jo, přes půl hodiny nebo kolik. Tím pádem si každý z vás může udělat obrázek, já už jsem to zmiňoval minule, ale když to teda řeknu i teď, tak mě Assassin's Creed jako teďka zase hodně zajímá,
protože OK, Egypt a tady ty věci kolem, hele, fakt se na to těším, jo. A věřím, že to nebude zklamání jako Unity, anebo další stereotyp jako Syndicate. Ten Syndicate například by nebyl špatný, ale jak jsem říkal, já už jsem byl prostě přeasasinovaný. Prostě to bylo furt to samý, furt to samý. Tak teďka snad ten Egypt vnese nějaký krásný nádech. OK, jdeme dále, co tedy bylo. Po Assassin's Creed Origin tam byl The Crew 2, která teda byla hodně taková, působila strašně megalomanský. A o Crew si řekneme jenom takovou jednu věc. První díl The Crew, když vyšel, tak to bylo poměrně hodně, fakt jakože hodně špatně hodnocený. Což právě, že je to hra od Ubisoftu, bla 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 bla. Ta hra jako taková nebyla špatná, ale opravdu měla zkrátka škaredou špatnou nálepku. Ale postupem času, jak vycházeli na The Crew 1, jak vycházeli postupně DLCčka, updaty, přidali se tam motorky, monster trucky a všelijaký přídavky navíc, tak ta hra tak jako lehce z toho podprůměru nebo sotva průměru trošku jako vzešla výš. A hele, já sám ji třeba teďka hraju, jo? Občas si zahraju, nebo moje přítelkyně ji tady hraje. No a včerejší ukázka The Crew 2 byla opravdu, jak už jsem říkal, megalomanská. A máte tam opět samozřejmě obrovskou mapu Ameriky. Podobně jako v prvním díle, ale troufnu si, že to bude zase o něco větší. Ale máte tam auta, motorky. Jistě věřím, že tam budou zase monster trucky a takový jako nějaký speciály. Ale máte tam i lodě a dokonce i letadla. Zkrátka téměř všechny motorové sporty. Ta ukázka i tak působila. Určitě všechny ty důležité a ty dobré ukázky, co se mi líbilo, budou dole v popisku. To znamená, klidně si teďka najeďte, pauzněte si tohle video, najeďte si dole do popisku na The Crew 2, podívejte se na ten trailer a můžete poslouchat dál. Působilo to opravdu brutálně. Sice tam prakticky vůbec nebyly ukázány jako gameplay, jenom prostě chvilička něco a to buchví, jak to bylo udělané. Ale jako ten nápad, že fakt můžete jezdit autem, lodí, jo, takovýma těma rychlostníma člunama, nebo jak se tomu přesně říká, a i letadlama, takový ty Red Bull prostě rychlostní chujoviny. Hele, ten nápad je opravdu velice dobrý, velice zajímavý a přiznám se, že bojím se tedy jedné věci. Vemte si, že teďka tam máte tolik motorových vozidel, jo, a říkám ty letadla a lodě, jaký tam bude jízdní model. Dokáže to přinutit hrát i hráče, co třeba hrajou, já nevím, mě teďka nenapadá žádný jako letecký simulátor, nebudu říkat Ace Combat nebo něco takového, ani nebudu říkat IL-2 Šturmovik, že jo, ale jestli opravdu tím, že tam bude úplně všechno, jestli tam ty jízdní modely budou dobrý a jestli jako celek to bude působit prostě tak nějak vyladěně, tak či onak to zatím vypadá velice dobře a velice nadějně, The Crew 2. Dále tam byly South Park, kdy tam byly dva, klasické pokračování na PC a potom tam byl poměrně velice zajímavý South Park na mobily, na mobilní telefony. K tomu asi co říkat, že jo, ten klasický South Park na počítač je to takový to funny RPGčko, velice zvláštní, ale ta hra tam jde samozřejmě hlavně o ten humor a o ty chujoviny kolem a prostě proč ne. Vypadalo to jako vtipně, jo, ale tam člověk se tomu zasměje. Dále tam byla hra Transference, se to jmenovalo. Tu hru představil Frodo Pitlick, Elijah Wood. A to bude něco s virtuální realitou, zřejmě nějaký horor. To vypadalo opravdu velice zajímavě. Ale nebylo tam nic víc takhle ukázáno, takže těžko říct, těžko říct. Potom, co se mi hodně líbilo, tak byla ukázka, to bylo nečekaný, o tom nikdo nevěděl. To se jmenovalo Skull and Bones, lepky a kosti, nebo něco takového. Je to pirátská hra, ale vidět, že je to prostě výtažek z Assassin's Creed, z Black Flagu, to, co nás tam bavilo, a dané do samotné hry. Úplně jednoduše, je to prostě sebraný styl hry jako For Honor, jenom dan na moře. Ale proč ne? Ta hra, ukázka vypadala velice dobře, velice zajímavě. A zkrátka jsou to souboje pirátů na moři, na lodích. Nevím, jestli tam přímo bude PvP jako 1+1, nebo 1 proti 1, ale vím, že tam bylo 4 proti 4 nebo 5 proti 5, trošku jako strategie, jo, a podobně, ale vypadalo to opravdu velice zajímavě. Opět dole v popisku se na to video můžete podívat. A tohle třeba, na to, že to bylo nečekané oznámení, tak tohle mě třeba hodně jako nadchlo. Protože zrovna třeba Assassin's Creed Black Flag jsem tam ty námořní bitvy miloval. A pokud tahle hra bude jenom v tomhle stylu a tak nějak doladěná,
Tak se máme na co těšit. Otázka samozřejmě teď, jestli to nedopadne stejně jako For Honor, který po 2 měsících už prakticky nikdo nehrál. Těžko říci. Tak, dále samozřejmě bylo oznámení Just Dance 2018, což bylo to nejtrapnější, co asi na E3 se můžete vidět. Ale já to chápu, jako proč ne, to tancování, blablabla, bla, bla. Navíc tam samozřejmě se tancovali zvířata, tentokrát panda. Hele, působilo to všelijak, mě tady tohle absolutně nic neříká, ale to, že to neříká nic, mě neznamená, že to nemusí být, že to jako nebude dobrá hra, Bůh ví, k tomu se asi nemám absolutně co vyjadřovat, protože, jak říkám, tohle jde mimo mě. Dále tam bylo DLCčko hry Ship, jak říkám, tentokrát teda to není ani Aliaška jako DLCčko, ale Olympiáda, což si teda přiznám, že to mě tam trošku chybělo, já jsem tu hru teda hrál jenom chvilku, ale přece jenom mě strašně vadilo, že tam byl jenom ten freestyle, OK, lyžování, snowboard, jo, prostě ten wingsuit, nebo jak se tomu říká, a tady tyhle chujoviny, ale nebylo to špatné, ale říkal jsem si, chtělo by to nějaký, jak kdyby oficiální závody, ne furt nějaké jenom free chujoviny, prostě jezdění, a teďka právě máme olympiádu, která se, myslím, která teďka ta olympiáda, kde je, myslím v Japonsku nebo někde, hele, to vypadalo jako zajímavě, to vypadalo zajímavě. Dále tam byla hra Starlink Battles for Atlas. To mě teda, se přiznám, prakticky vůbec nenadchlo. A u toho jsem se teda nudil, trošku jsem zíval. No ale to samozřejmě to hlavní, co tam přišlo, tak byl Far Cry 5, u které se si troufnu říct, že můžu pořádně rozpovídat. Far Cry 5, ještě než vám tomu něco řeknu, tak vy, co mě znáte, tak asi víte, a vy, co mě neznáte, důležitá jedna věc. Far Cry je pro mě srdeční záležitost. Sérii Far Cry miluju, dohrál jsem všechny díly. Od jedničky po čtyřku i primál. Všechny díly jsem miloval, jasný, dvojka byla v mnoha ohledech jako asi nejhorší. Bla, bla, bla. Ale každý díl měl něco do sebe. A nyní tedy jsme mohli vidět ukázku Far Cry 5. Možná by bylo dobré, kdyby teďka jste to opět stopli, než se podívali do popisku na to video, na gameplay přímo ukázaný, a pak si to pustili dál, protože vám k tomu něco řeknu. Ukázka začala, vypadalo to opravdu nádherně, zase grafika a vše kolem, tam nemůžete prostě si nic vymyslet, nic říct, jo, to vypadalo přenádherně. Ale já vás nechci zklamat, vy, co milujete Far Cry, protože já ho taky miluji, ale zkrátka vám řeknu tak, jak to působilo na mě. Ukázka, šli jste někde lesíkem nebo prostě nějakým polem a přišli jste na takový kopeček, výčněnek, pod váma bylo městečko a tam samozřejmě byli zloduši, bylo tam pár nevinných lidí a kostelík. A prostě tohle působilo dobře, ale jakmile jste přišli pod ten kopec, tak dalekohled nebo co to bylo, označení krásně, klasika, označení nepřátel, byl tam s váma spolubojovník, ukázaný prostě, teď vy jste se plížili dolů, zabili jste jednoho druhého, začala akce, OK, ale co možná i z toho víc, co jste pařili všechny předešlý díly, nebo alespoň nějaký předešlý díly, co z toho, jak jsem vám teďka říkal, nebo jste mohli vidět tu ukázku, co vám tam přišlo repetitivního? Ano, správně, prakticky úplně všechno. Zase to bylo, že jste přišli na nějaký kopec nebo někde, označili jste si nepřátele a pomalu jste je šli zabít. Buď samozřejmě určitě tam bude klasika Rambo styl, tam vlítnete a nebo budete pomalu zabíjet jednoho po druhým, jo. Ta ukázka prostě, když jsem to viděl, tak jsem říkal, hele, dobrý, dobrý, ale tohle už jsem viděl u Far Cry pokaždý. Člověk je asi zřejmě nějak rozmlsán a čeká, že tam bude něco nového. OK, byl tam jako váš spolubojovník, nějaký sniper, pes vám tam pomáhá, jo, ale jako celek je to prostě, působí to dobře, ale jak říkám, ta ukázka, to prostě bylo jiná mapa z Far Cry 4, jo. Dokonalejší, grafický, nějakých pár jiných prvků, bla, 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 ale prostě zase to samý. Tím ale neříkám, že to je úplně špatně, ale když už vám na E3 ukážou ukázku z Far Cry 5, z tak brutální očekávané hry a ukážou vám část, která se tak strašně podobá předešlým dílům, jenom jiná mapa, jiný prostředí. No, hele, stejně to budu hrát a stejně to budu milovat, jo, ale jenom tohle jsem vám chtěl říct, takový můj poznatek. A poslední, co bylo u Ubisoftu, čím to končilo a co strašně lidi měli téměř slzy v očích, bylo Beyond God and Evil 2. Omlouvám se opět za mou angličtinu. A tam byla teda, to byla pouze ukázka jako filmeček, nebyla tam ukázka ze hry. Já o té hře, o tom prvním dílu jakž takž vím, nehrál jsem ho ale vůbec. Každopádně vím, že pokud jde o příběh a o všechno kolem, tak je to prej téměř geniální gamesa.
Teďka ale ta ukázka, co tam byla, tak jako byla taková badass, jo, poměrně hodně sprostá sami motherfucker, jo, a sprostá mluva. Ta ukázka jako taková, byl to filmeček, takže nemůžete vědět, absolutně nemůžete vědět, jaká bude hra, ale ten filmeček jako působil dobře, vtipně, ale jaká bude samotná ta gamesa, nevím, každopádně to, že ta hra je ve vývoji už, kurva, kolik, 12, 15 let, nebo přes 10 let, no, těžko říct. Tím teda Ubisoft skončil a jako celek říkám, jako prostě bylo to dobrý. Ubisoft jako takový opět nesklamal, bylo tam hodně na té konferenci, hodně jako až trapných chvíl. Ale jako celek to bylo bomba, jako byla bomba. Nejvíc samozřejmě nějak ten Far Cry, prostě to, ten byl hodně dobrý a potom teda zřejmě se přiznám, že asi ten Skull and Bones, ti piráti, Assassin's Creed, tam jste toho moc neviděli. No a ten The Crew 2, ten jako hodně překvapil. Tak a teď si povíme to hlavní páni a dámové, dámy a pánové, a to jest tedy soňácká konference, na kterou jsem se těšil nejvíc. Takže já to teďka jenom stopnu a zapnu a vrhneme se na Sony. Tak, můžeme pokračovat. Sony nám začalo ve 3 v noci, což teda pro mě bylo celkem randa, na to, že teďka máme 8 hodin 15 minut, tak já jsem zase naspal asi jen tak 3-4 hodinky, co 4, ty vole, necelý 3 hodiny. Každopádně, ve 3 nám začalo Sony, to nejlepší, největší, trvalo to lehonce přes hodinu, a co se teda musí říct, že zase bezkonkurenčně, a není to můj prostě pohled, jakože já mám PlayStation a podobně, a že Sony mám nejraději, ale zkrátka, konference Sony prostě byla nejlepší. A kdo říká, že ne, tak sám sobě lže. No a byl to randál. I to, jak to začalo, tak to prostě jen šlapalo, šlapalo, šlapalo. A hnedka jako první ukázka byl Uncharted, pokud se nepletu. Ne DLCčko, ale další díl, nebo další takovej menší přídavek. Jmenuje se to Uncharted The Lost Legacy. Zřejmě, jsem to přečetl dobře. A není to teda v hlavní roli s Nathanem Drakem, ale je tam Chloe, což je vlastně ta černovlasá kámoška z druhého a ze třetího dílu. A potom tam je teda ta černoška, se omlouvám, že nevím, jak se jmenovala, ta, co byla právě ve čtvrtém dílu. A zkrátka jednoduše, ta ukázka, opět grafika, umělecký dílo, prostě masterpiece, majstrštyk. A já si myslím, že říkat cokoliv o Uncharted je poměrně zbytečný, protože je jasný, že ta hra ve všech ohledech bude doladěná úplně do nejmenšího detailu a bude prostě výjimečná. Tam opravdu nic víc nemá cenu co říkat. Vy sami se podívejte zde dole do popisku, prostě na ukázku a jak říkám, abych tomu já říkal takový a makový, všetci víme, jaký byl Uncharted 4, že je to prakticky jedna z nejlepších her, co kdy vůbec vyšla. Geniální, pokud jde o příběh v grafice, gameplay samotný, prostě samotný gameplay. A já věřím, že takovej bude i tady tenhle díl. OK. Dále se nám tam ukázalo rozšíření, teď už klasický DLCčko, protože ten Uncharted to bude samostatná hra. Samostatná hratelná hra. Jo. Že tam nebudete potřebovat předešlý díl. U čeho ale budete potřebovat předešlý díl, nebo protože tohle je jenom DLCčko, tak tam byl ukázaný rozšíření pro Horizon Zero Dawn. A tady se teda jmenuje Frozen Wild. Byla to taková kratší ukázka, ale vypadalo opět velice zajímavě a samozřejmě jde o to, že od té doby, co vyšel Horizon, tak je to jako blesk z čistého nebe a ta hra je jasný, že bude druhý díl, počítám, že i třetí, čtvrtý, pátý, a že je to další obrovský tažný kůň Soňáka a exkluzivky na PlayStation a proto prostě bylo jasný, že ten datadisk tam bude tak krásně ukázaný a není co řešit, to, i když to je jenom DLCčko, tak to bude taky naprostá bomba. Co ale byla jako další a třetí ukázka, a to hnedka bylo na začátku Soňáka, na co se mnoho lidí těšilo, tak byl Days Gone, což je takovej odnož, akčnější odnož, mě to přijde The Last of Us, je to zombie horor, postapokalyptický bla bla bla. Nejdřív se podívejte na ukázku, je opět dole v popisku a teď vám k tomu něco řeknu. Days Gone, když byl minulý rok na E3 taky ukázaný, tak to udělalo zřejmě největší rozruch a zaslouženě. Ta hra působí, jak říkám, trošku jako The Last of Us, ovšem jsou tam klasičtí zombici, ale nejsou tam zombici, jako že by po vás šel jeden, dva nebo pět zombíků nějak, ale jdou po vás desítky, stovky, já se troufnu si říct, že v některých částech hry určitě i tisíce zombíků,
A ti samotní zombici a to, jak oni působí, to, jak se chovají, to je samozřejmě to hlavní v té hře, Days Gone. A to i v té nyní nové ukázce působí opravdu brutálně, fakt jakože strašně dobře. Ti zombíci jsou prostě hnusní, že jo, i proti sobě žerou mrtvoli, teď někde prostě se udělá kravál nebo něco a teď hned jak se všetci rozběhnou a prostě opravdu takovej ten zuřící dav, takový to hnusný mraveniště, vole, zombíku, působí to strašně dobře. A samotná hra teda, samotná teďka ta nová ukázka, tak luxus, luxus, tam nejde prakticky co vytknout. I když, co jsem četl v komentářích, jakože naskriptovaný, jo, OK, ale s tím musíte počítat. Hele, The Last of Us byl taky v některých částech hry brutálně naskriptovaný. Komu to vadí? Komu to vadí? Sedím se, že nikomu. To tam vím, že jsem četl. A pak druhá věc, jako tam psal nějaký s prominutím Trouba. No, všimli jste si, že to se odehrává v lese, ta ukázka. Tam jsou někde nějací rebelové, nějací zlí lidi. A náhodou je tam plotek jako udělaný a náhodou za tím plotkem je dav zombiků. Ten plotek schválně rozbijete, zombici proti ním jdou. Vždyť je úplně jasný, že je to tak schválně udělaný, jako aby to tak... Co k tomu říci? Je to hra, ale já nerad říkám, je to hra. Prostě je to hra. Člověk hraje hry kolikrát, aby se opravdu do toho vžil, zapomenul na reálný svět, na reální problémy a chvilku opravdu se odpoutal od té reality a věnoval se něčemu takovému. Ale podívejte se, lidi. Nikdo z nás si dokáže představit, kdyby to byla realita, kdyby opravdu byla zombie apokalypsa. A OK, kdyby byla zombie apokalypsa, byli nějaký přeživší, udělali by si v lese nějakou základnu, oplotili by ju, tak třeba je jako logické, že kolem toho obydlí by byli zombici, ne? Nebo já, jako rozumíte mi, říkat, no to je tak udělaný, tak strašně okatě, jakože to je tam, tohle schválně vyhodíte do vzduchu, to je prostě hloupost. Tady tohle říkat, to můžou říkat jen lidé, co asi k těm hrám nemají vztah, anebo hledají jakoukoliv chybičku, protože zkrátka a zjednodušeně ukázka Days Gone byla přenádherná, překrásná a já věřím, že na tu hru se musí těšit opravdu každý a že PlayStation 4 si koupí mnoho lidí jenom kvůli této hře. Tak, dále tam bylo ukázaný, představený a pro mnohé jako velké překvapení hra Monster Hunter World, což je vlastně poprvé, co tahle hra vyšla na něco jiného než na Ježíš, na Nintendo, nebo na co vyšli Monster Hunter. Každopádně je to open world hra, kde lovíte monstra, ku podivu, má to být open world. Předešlé totiž díly Monster Huntera byly většinou takové jako obrovské nebo větší arény, kde jste něco lovili. Tentokrát to má být celý svět. Zřejmě, ono to ještě potvrzení není, ale logicky, když se to jmenuje Monster Hunter World, tak by se to dalo čekat. Ta ukázka byla udělaná velice dobře. Nevím, co to teda bylo za dinosaury, co to bylo přímo za monstra. To nebyl Tyrannosaurus, to byl nějaký hajzl, co měl jakýsi zvláštní odklápěcí nos, jak Kanaďan. Ale ta ukázka působila velice dobře. Měli jste teda brutální meč. Spousta lidí nejdřív, než to začalo, když byla úplně tak prvních pár vteřin, tak říkali, ah, Final Fantasy 7, ten se tam teda bohužel neukázal na E3 Final Fantasy 7, ale chviličku, pár vteřinek, možná jednu vteřinku to tak působilo, protože hlavní hrdina má na zádech obrovský meč, takže samozřejmě každý hnedka, ah, Final Fantasy 7. Ale ten Monster Hunter působil velice dobře. Graficky, ne žádnej úplně jako best of, ale kvalitní, jako kvalitní grafika. A jako hele, tohle bylo hodně zajímavý a třeba já osobně se na tu hru hodně těším. Protože přece jenom já prostě miluju hry, kde jsou ty vole boss fighty, anebo lovení obrovských potvor, lovení obrovských oblud a tohle vypadalo, že bude velice dobře propracovaný, udělaný a nemáme co řešit. A když už jsme o těch velkých potvor, u velkých oblud, tak dalším šokem a obrovským odhalením bylo, že se předělává už podruhé remake hry Shadow of the Colossus, což je jedna z nejlépe hodnocených her všech dob. Je to taková umělecká gamesa, kdo neví, co to je Shadow of the Colossus, tak jako velká chyba. A ta hra vyšla na PlayStation 2, potom se udělal remake na PlayStation 3, který byl prostě akorát předělaný do vyšších textur, jinak se tomu člověk, a jako jinak, rozumíte, jenom prostě trošku jako graficky zlepšený. Ovšem teďka to vypadá, že ta hra se překopává opravdu těžce. Jakože ze vším všudy, grafika tam byla opravdu nádherná a vše kolem. No a co k tomu říci? Ví, co víte, o čem je Shadow of the Colossus, tak nemá cenu k tomu cokoliv dodávat, ale to je povinnost pro každého hráče. A vy, co tu hru neznáte, tak je to pro vás alespoň ty vole nádherný budoucí zážitek, protože ta hra
je to umělecká hra svým způsobem a umělecké dílo. A ono stačí, když si pustíte tu ukázku a pochopíte, že to je úplně jiný zážitek, než v 99% her jiných, co budete hrát. A co na to říct, na tohle se musíte těšit taky každej. Pak tam byla ukázka Marvel vs. Capcom Infinite, což byla ta část teda Sony, kde jsem si aspoň chvílečku odpočinul, protože zatím se to tam bombilo prostě. To byla ukázka vedle ukázky, co jsem žasnul. U toho Marvel vs. Capcom se přiznám, že jsem byl trošku klidnější, to mě až tak moc nezajímá. Ale už nyní je demo na PlayStation Store, takže si ho můžete stáhnout, můžete si to zahrát. Ale jak říkám, tam jsem si odpočinul, šel jsem si pěkně dolů nachysat pitíčko, najedl jsem se mezi tím, co ta ukázka byla. Koukal jsem samozřejmě na tu ukázku, ale jak říkám, tam jsem jako nekoukal takhle. Takhle totiž jsem koukal, až když byl God of War. K tomu se ale dostaneme. Dále tam byl Call of Duty World War 2. Co k tomu říci? Call of Duty 150. díl, opět z druhé světové války. Ta ukázka byla udělána velice pěkně. Je jasné, že tam bude opět strašně moc epických momentů, epických chvil, které se vám tak nějak vrýjí do paměti a co si zapamatujete. Ale víte co, opět Omaha Beach, opět prostě lesy kolem těch, kde se to odehrává, kolem té Francie, jo, pak tam byla Belgie, vím, že tam bylo i Rusko, ale jako těším se na to, jo, ale víte co, Call of Duty, co k tomu říci? Každej ví, co od toho očekávat. Velké plus je, že se to opět vrací tedy do druhé světové války, že už to není ta znuděná blízká budoucnost, je to něco jiného. Takže OK, těším se na to, koupím si to, ale co k tomu více říkat? To bude prostě klasický, megalomanský, s wow efektama, prostě díl Call of Duty. Dále se nám tam ukázal Destiny 2. Destiny 2, já jsem zatím jako lehce takovej, nebo mám z toho takový lehce rozporuplný pocity, že Destiny 1 jsem hrál, dopařil, byla perfektní, ale pro mě to bylo takový RPGčko. Já jsem poměrně strašně rychle dosáhl maximálního levele v Destiny 1. Dosáhl jsem téměř nejlepší zbroje, než začaly vycházet DLCčka a pak už jsem se nudil. Destiny 2 vypadá strašně podobně jak 1, jenom samozřejmě nádhernější, jo, prostě je krásnější, mapy budou větší. Prostě Destiny 2 bude Destiny 1 jen ve všem rozsáhlejší. OK, klasika, proč ne? Ovšem, co ještě nevíme a co ani v té ukázce nešlo vidět. Pokud v Destiny 2 si dají hlavně záležet na levelování postavy a na o mnoho lepší a větší vylepšování postavy, lepší zbraně, větší možnost prostě a o mnoho víc těch zbraní a všeho kolem, pak to bude naprostá bomba. To ale zatím nevíme, to zatím z ukázek není vůbec jasný, takže já si u toho Destiny 2 držím lehce ještě radši takovej odstup, jo, prostě. Kdyby Destiny 2 měl třeba RPG systém jako Borderlands 2, tak je to naprostá špička. Tak, no, potom nás tam čekala koutek s virtuální realitou, vím, že tam byl Skyrim ve virtuální realitě, ten Skyrim už je úplně všude, tyvo. To už je tolik verzí Skyrimu, že mě teda se přiznám, ten Skyrim začíná lehce iritovat. To je všude, vole. To je taková verze Skyrimu, vole. Teď vyšla na ten nový Nintendo Switch Skyrim, tamto Skyrim, vole, všude prostě Skyrim. Nyní tedy Skyrim je virtuální realitě. No, uvidíme. Pak tam byla nějaká plošinovka Starshield, potom nějaká hra, novej Altindown. Ne, hovno, to není hra Altindown, ale od tvůrců hry Until Dawn. Jmenuje se to The Impatient, vypadá to velice zajímavě, ale opět, ukázka ze hry tam téměř nebyla, takže těžko říct. Potom tam byl Final Fantasy Monster of the Deep, prostě chytání ryb, jo, ve virtuální realitě ze světa Final Fantasy. Potom nějaká střílečka Bravo Team a 3D plošinovka Moss. Nám asi k tomu není moc co říkat prostě, jo, ta virtuální realita zatím, ukázalo se tam spousta her a snad konečně ty brýle u té virtuální reality prostě se budou moc sakra využít, protože vesměs prozatím brýle pro virtuální realitu jsou fakt maximálně pro Resident Evil, ten Until Dawn a ještě možná 2-3 hry a nazdar, jo. Takže snad se teďka ukáže něco pořádného. Tak, byla tam také ukázka hry Detroit Become Human. Z té ukázky šlo vlastně vidět, že spíš než hra, to bude hraný film. Budete tam mít rozhodnutí a podobně, ale bude vás čekat něco jako Fahrenheit, anebo jako, ježíš, ten Origami Killer, jak se to jmenovalo. Po Fahrenheitovi byla ještě jedna hra, kde byl ten Origami Killer,
jak se to sakra jmenovalo, Heavy Rain, a to samý prostě bude Detroit, jo. Ne každému to sedne a na tu hru Detroit Become Human se těší strašně moc lidí a jsem přesvědčený a dejte na má slova, že až to vyjde, tak spousta lidí bude i zklamaných. Protože to nebude akce jako taková akce, klasická akce a všechno kolem. To prostě bude hraný film. A ono to z té ukázky jde vidět, ale mně přijde, že spousta lidí si to tak nějak furt neuvědomuje, nebo nevím. Ale bezesporu vypadá to přenádherně, překrásně a máme se na co těšit. Tak, a dále co tam bylo? A zlatý hřeb večera, God of War. Nejdřív teďka si tohle video stupněte a podívejte se na tu ukázku. God of War totiž bylo asi to nejlepší, co se na E3 mohli vidět. Já jsem to čekal a čekal jsem to správně. A ta ukázka působila možná až moc vážně a dospěle. Aby se mě totiž pochopili. Dohrál jsem všechny předešlé díly God of War. Miluju. Prostě Kratos, vole, řízek, víte co. Ale ty předešlé díly byly krvavé, brutální. Tam se, že jo, krájeli ruce, hlavy, prdele, střeva. Tam jste rozsekali, vole, na řízky všechny nepřátelé. OK, brutalita, jasný, s tím se musí počítat. Ale to vyprávění prakticky všech předešlých dílů bylo takové, jako že to bylo dospělácké, ale bylo to takové, jak to říci, bylo to dospělácké, ale bylo to odvyprávěno prostě jako že bohové, jo, prostě Ares, vole, tamto, něco se stalo, Kratos, vole, zabil, vyvraždil svoji vesnici, včetně své rodiny, tak se šel mstít, jo, a jelo se. Nyní je to takový, jakože zřejmě to je teda jeho syn, co jsem pochopil z té ukázky, a teď tam bylo něco, že jako bohové tam, ale přišlo mi, že je to o mnoho víc na takovou nějakou vážnější notu, ale aspoň ta ukázka, ten trailer tak působil, což ale nemusí být špatně, pozor, já neříkám, že je to špatně, jen mi to přišlo až moc vážné, každopádně, jakmile přišlo na akci a ukázka ze hry a ukázka, byly tam prakticky pouze ukázky ze hry, ale když už přišlo přímo na krájení potvor, co chcete říct, to je prostě randál. Jsem velice rád, že konečně Kratos nemá ty svoje dva ty vole meče na řetízku, ale měl tam sekiru, pak nějaký brutální ty vole štít ukradený vole od Kapitána Ameriky, nebo ono spíš od Wonder Woman, to byl nějaký štít, který se ještě nějak upgradeoval, který se ještě nějak vylepšoval, vypadalo to hodně zajímavě. A pokud jde přímo o tu akci, tak jako to je bez konkurence. Ta hra prostě pokud jde o akci je bez konkurence. To, že teda ten příběh, říkám, působí až moc možná vážně. Ono to ve výsledku nebude moc na škodu, ale jako celek úplně jednoduše, nejlepší ukázka na E3 a to bude prostě největší randál roku 2018. Tam není co řešit. Není co řešit, podívejte se sami, protože Kratos prostě nemůže zklamat. Jo? A je to prostě strašně badass hra, to můžete vidět i tam. To zabíjení, to vraždění, teď ty potvory tam a hlavně na koncu ta ještěrka, prostě úplně zase obrovská. Ta hra jako taková, když se tam budete řezat, mlátit, ty fajty budou luxusní, ale opět ta třešnička na dortu budou právě boss fajty. Mohli jste tam vidět jednoho brutálního bose, nějakou ještěrku hnusnou na konci a to prostě to jako ty vole, jak tu může Kratos zabít. A největší prdel je, že já vám teďka říkám, jak takovou potvoru, jak takovou obludu může Kratos zabít. A i když se vás na to ptám, tak je úplně jasný, že ho zase zabije takovým stylem, vole, že jako takhle budeme čumět a říkat, ty vole, je to jasný, jo, OK. Tak a tohle jsem teda čekal, že bude úplný závěr Soňáka, Sony konference, ale ještě tam byla jedna hra úplně na závěr a to byl Spider-Man, exkluzívka opět na PlayStation 4 a ten teda taky působí hodně luxusně. Grafika a vše kolem, grafiku nemá cenu řešit, grafika je vždycky přenádherná, ale i teda herní jako mechanismy té hry Spider-Man vypadaly velice dobře. Bylo to strašně podobný Batmanovi, ne tak temný, ale pokud jde o styl fightu, mlácení a podobně, tak je to prostě Batman. Jo? Je jedno, jestli Arkham City, Arkham Asylum, ale prostě styl mlácení je Batman. Jo? Jsou tam nepřátelé, skočíte na ně, lehce zpomalený záběry, zpomalené efekty, mačkání, prostě jo to, ale vypadalo to, na první pohled to vypadalo velice jako propracovaně, a jako velice zábavně, ten bojový systém. Jak se to bude přímo hrát, to už těžko říct. No a potom tam bylo vlastně, když se Spider-Man honil za helikoptérou, kdy tam lítala a to působilo také jako velice dobře. A myslím, že ta hra i svým stylem a celkově, jak tam byla ukázaná, prostě sází na jistotu. Jo? Jsem přesvědčený, že Marvel Spider-Man vás ničím nepřekvapí.
Jo, to prostě, co od toho očekáváte, to tam přesně bude. A obávám se, že tam nebude ani nic navíc. Ale z toho, jak to vypadalo, je jasný, že to bude stačit. Že to bude dostačující. A i když teda ta ukázka byla strašně, ale fakt jakože strašně moc naskriptovaná, tak je jasný, že tak je úplně už teďka jasný, co od té hry očekávat a to nám bude stačit. No. Ale kdo čeká, že to bude nějaký nový styl Spidermana, že tam bude opravdu něco jak kdyby novýho, něco, co jsme ještě neviděli, tak se bohužel plete. A to je, dámy a pánové, páni a dámové, z konference Sony a z celkově E3 všechno. Takže to je všechno, co jsem chtěl říct. Snad se vám tady tohle video líbilo, pokud ano, dejte like, dejte odebírat, podpořte mě. No a já teďka u téhle série Herní svět budu natáčet přímo příklad nějaký hry, nějaký recenze, nějaký zajímavostí. Když vyjde například nějaký nový trailer, tak si ho tady v tomhle rozebereme. Ostatně vy sami mi můžete psát nápady, na co natočit další díl a tak dále a tak dále. A to je všechno, takže se mějte, jsem velice rád, že mě sledujete, vážím si toho a opět brzy na viděnou. Čau, čau.